konferenci Život na hraně jsme tady v prostoru DUP pořádali v loni v prosinci. A teď mám to štěstí, že mezi nás přišel jeden z jejich řečníků, Petr Stančík. Mohl byste Petře krátce představit, co jste dělal, co děláte? Dobrý den, jsem spisovatel a marketingový textař a vypravěč příběhů. Čím se zabýváte teď? Právě teď píšu knihu, bude to Detektivka ze současnosti. Má pracovní název Nulorožec, protože ta základní zápletka se točí kolem pytláku, kteří zabíjí nosorožce kvůli těm jejich rohům. Mm -hmm. A vy jste taky 25 let dělal v reklamě. Teď jste rok na volné noze. Jaké to je? Já jsem se to ze začátku bál, protože Volná noha je taková trochu nejistá sezóna, ale musím říct, že ten experiment se zatím daří. A e, sice jsem musel trošku snížit rozpočet, ale za tu svobodu a e, pocit nezávislosti toho opravdu stojí. Takže rám už dáváte s bohem Nedávám jim s bohem pro spolupráci. S řadou agentur spolupracuju jako externista ale už nevidím svoji budoucnost jako zaměstnance. Proč? Protože, jak už jsem říkal, tak jsem se nalokal té soubody a jak to jednou vyzkouší pes krev čerstou, tak už se nechce vrátit ke granulím. A navíc si myslím, že ten, že ten celý obor jde dost z kopce v současné době a takový ten klasický model Agenturu se zaměstnanci už je přežitý. Čím to je? Co myslíte, že jde z kopce? Je to asi tím, že se ty peníze přesunuly někam jinam. Všichni o tom přemýšlejí, kam patrně někam do, do internetových médií a, a podobných digitálních záležitostí, ale nikdo to neví přesně. Spíš se změnilo celé paradigma a hledají se teď nové modely, jak. Jak generovat peníze z toho marketingu? A všichni pořád křičí, že právě to vyprávění příběhů, to je to, co by teď nejvíc potřebovali. Emoce do marketingu a tak dále. Jak se díváte na ty příběhy, co teda nějakým způsobem vidíte v reklamách, v komunikaci? Příběhy jsou určitě základ, protože lidé příběhy potřebují na rozdíl od 99 toho, co jim marketingová komunikace prodává. To znamená od všech těch pracích prášků, aut, sycených limonád a podobně. Bez toho všeho se lidi obejdou, bez příběhů ne. Proto jsou příběhy jako ideální proto aby právě takové věci prodávali. Ovšem ne každý umí příběhy vyprávět. Je to dar, ne úplně jako dobrý pro toho, kdo ho má, protože je často spojený s, řekněme, duševní nestálostí a s používáním různých drog a, a pitím alkoholu a, a, sebezničováním. Ale nicméně je to vysoce kvalifikovaná práce, který umí jenom málo kdo a je potřeba mít velké zkušenosti. A když si agentury myslí, že, že jim tohle dá někdo za 30 tisíc měsíčně, tak se opravdu jako směšně mílí. Takže to, že se třeba nevyprávějí tak dobré příběhy, znamená, že se ty lidi dost neničí, že jsou příliš opatrní. <laughs> To ani ne, ale spíš ti, kteří ty příběhy umí vyprávět, tak jsou dražší než ti spořádaní občané, kteří sedí na jejich místech. A na co třeba vy rád vzpomínáte z té vaší reklamní tvorby? Na jaké příběhy, reklamy? Já strašně rád vzpomínám na Oscara, protože jsem měl tu čest a štěstí být v týmu, který toho legendárního Oscara kdysi dělal. A osobně jsem se podílel na řadě těch, těch kampaní a nejradši mám tu, kterou jsem kdysi vymyslel sám a to, byly, to, bylo zpívání písniček bez háčku a čárek. Tenkrát se ještě SMSky psaly bez diakritiky. To byly takové blažené časy dinosauří. Když jste mluvil na konferenci Život na hraně, tak jste navrhl takovou dost chmurnou vizi, že naše civilizace spěje k zániku a konec konců jsem to četl i v té vaší knižce Mlí na mumie určitým způsobem. A proč si myslíte, že spějeme k záhubě? Tak to, že se přestávají vyprávět příběhy, je jeden ze znaků, které neumilně provází ten, ten konec civilizace. Není to konec světa. Svět se bude dál točit, stromy budou dál vydechovat voný kyslík a budou tedy žít lidé, jenom to nebudou lidé z našeho civilizačního okruhu, protože těch znaků je víc. Firmy a instituce se stále zesložitují, takže už nemají čas řešit skutečné problémy, ale řeší jenom ty svoje vlastní vnitřní strukturální lidé a se čím dál tím věnují věcem, které nejsou důležité, namísto toho, aby dělali ty podstatné. Nechce se jim bojovat, jako ve Starém Římě. A jako ve Starém Římě jsou před branami barbaři, jejich hodně jsou hladoví a jsou velmi, velmi kreativní a umí dobře vyprávět příběhy. Takže ty hradby nemusí padnout, když se naučíme zase příběhy vyprávět a poslouchat je, tak ty barbary můžeme odrazit. Je to jenom na nás. Kde vyberete inspiraci pro příběhy? Je to třeba v historii hodně? V historii se inspiruju spíš tak jako takovými těmi velkými dějinami, ale mezilidské věci v tom má moc historie nepomůže, protože ty se v historii většinou nezaznamenávají. Takže hlavní inspirační zdroj je můj vlastní život, protože rád příběhy nejenom vyprávím a píšu, ale také zažívám. A potom sny, sny jsou výborné. Takže třeba ve vaší knižce je i něco autobiografického? No, myslím, že hodně. Tak napůl je to z mého života, napůl jsem si to vymyslel. A musím říct že ty reály jsou dost přesvědčivé, že má člověk pocit, že třeba u na mumie, že opravdu se pohybuje teda v Praze o 200 let dozadu. Já jsem hodně tu dobu studoval, dokonce jsem četl noviny z té doby zdigitalizované národní listy. jak se daří vašim knížkám? Vím, že se taky překládají hodně, z čeho máte třeba největší radost? Určitě mám největší radost z toho, že Mlín na mumě vyšel ve Španělsku. Je to přece jenom velký světový jazyk, který zrodil Dona Kichota a nebo mého, mého oblíbeného Jorge Luis Borchese. Ale velkou radost mám i z vydání třeba v polštině, což je tady ta, nebo v bulharštině, to je tady ta modrá. A ještě taky vyšla v Maďarsku, ale tu tady nemám. Co dál plánujete? Zmínil jste teda knížku a budete se věnovat půl na půl reklamě nebo víc psaní knížek tenhle rok? Psaní je výborná věc, ale bohužel mě to neuživí. Takže pořád dělám tu reklamu, ale není to nějaký problém. Já mám reklamu rád a je to za mnohé jsem jí vděčen. Naučil jsem se v reklamě pregrantnímu stručnému vyjadřování udělat silný, krátký, ale silný příběh s logickou kostrou a spoustu dalších věcí. Takže reklamu dělám pořád, ale je, je dobré, že už jak získávám jistou prosluhost jako spisovatel, tak občas dostávám i takové zakázky. Takže jsem dělal třeba pro jednu pojišťovnu pohádky, nížku pohádek, jiný klienci si u Objednal k němu rozhovoru s jednou celebritou a tak dále. Kdy jste se ve vaší práci dostal nejvíc na hran? To bylo, když, když jsme natáčeli s jedním velkým klientem a pro něj to bylo velké dobrodružství, protože kdo, kdo to nezná, tak tak pro něj je to ten film prostě jako, jako velký svět. Ale když já už jsem na tom natáčení byl několikátý den a nebylo to poprvé, tak to je vlastně taková velká nuda. Víte předem, co se tam stane, nic vás nemůže překvapit. A já, když mám takovou nectnost, já, když mě něco nebaví, tak u toho většinou usnu. Takže jsem u toho usnul, <laughs> už bylo hodně pozdě v noci a klient si na mě stěžoval. To bylo tedy hodně na hraně, ale nějak jsem to rozdýchal tenkrát. Mně se to taky stává, teda, mimochodem, na konferencích. Ne? <laughs> tak já moc děkuji Petru Stančíkovi a zdravím za redakci Marketing Sales Media. Já jsem Honza Patera a těšte se na další rozhovory a na další život na hraně.